Ach jo. Ach jo. Počkej, kde mám mobil? Ježiši, já jsem zapomněla ve škole. Dělej si. Tak, hotovo, fuj. Bože, taková tam. Proč mám takovou obrácen? Prima. Mami? Ano? Tady máš sice kamarádky, no jo. Hele, kamarádi? My musíme jít domů. Čau. Čau. No, nám odešly holky a jeden kluk, který ho má ráda. Tak co máme dělat? Nevím, co máte dělat. Můžete si dělat, co chcete. OK. My jdeme spát, jo? Víte, se jdete do školy. Dobrou, mami. Dobrou, mami. Dobrou, děčátka. Pěkně. Za 5 minut i bylo hráno a školní autobus šlo do školy. Tyjo, za chvilku půjdu do školy. Ne, aspoň nejsme s námkou snídaní, třeba